Пришли сме тя взивать, пришли сме взивать.
Poprosíme všetky pomaličky, si prídete sadnúť do... Čo to máme tu? Do sálu. Do hlavního sálu. Jeden, dva, tri, čtyři. Tento bude poslední, bude čo? Upratovať po konci. Tento bude poslední, bude uklízet. Takže ještě raz. Jeden, dva, one, two, jek, duj. Takže, jo. Jo, prídete si sadnúť. Jo. Takže ešte máme minútku. Takže ešte máte minútku. Tí, ktorí ste tam vzadu, tak prídete sem dopredu. Ideme chváliť našeho pána. Ideme vyvýšiť našeho kráľa, kráľov a pána pánov. Vítame Richarda, vítame Christu, vítame Opavu, vítame Krnov. Takže vítame Slovákov. Vítam sa samu seba. Takže verím, že budeme mať požehnaný čas. A verím, že sme každý prišli s očakávaním na toto miesto. Tak nájdite si svoje miesta, aj vy deti. Verím, že Evička bude mať krásny program pre vás prichystaný spolu aj s Alenkou v detskej besiedke, aj s Melánkou a Sandrou. Takže ďakujeme, dievčatá, že sa venujete deťom. A tak ja idem do modlitby a potom spoločne budeme chváliť našeho pána. Amen. Pane Ježišu, ďakujem ti za tento deň. Ďakujem ti za každého, kto prišiel na toto miesto, Pane Ježišu. Prosíme ťa, Pane, aby si požehnal tento čas, keď ťa budeme chváliť, keď budeme pozdvihať svoje ruky, Pane Ježišu. Ťa prosím, aby si viedol Richarda, keď bude kázať, Pane Ježišu. Prosím, aby si žehnal Veronike, ktorá ho bude prekladať, Pane Ježišu. Ďakujem ti za všetko, čo tu budeme robiť, Pane Ježišu. Prosím o to, Pane, aby si nás viedol. Amen. Všechno, co jsi mi dal, ze tvých rukou to mám. Můj pastýř jsi jen ty, moje srdce hoří a nové mě žiješ. Můj král jsi jenom ty. Všechno, co jsi mi dal, ze tvých rukou to mám, můj pastýř jsi jen ty, moje srdce hoří, ano ve mně žiješ, můj král jsi jenom ty. Koho? Koho?
Tire bastardignal, Miro pastieri sal, Miro ilo labol, Andre mande gives, Miro kralistu sal. Sasohin made vla, Tire bastardignal, Miro pastieri sal, Miro ilo labol, Andre mande gives, Miro kralistu sal. Gastar, sostar te darás, Gastar, sostar te darás, Gastar, sostar te darás. Amén. Miro pastieri Sasohin made vla, Tire bastardignal, Miro pastieri sal, Miro ilo labol, Andre mande gives, Miro kralistu sal. Sasohin made vla, Tire bastardignal, Miro pastieri sal, Miro ilo labol, Andre mande gives, Miro kralistu sal. Gastar, sostar te dará, pastieri sal, gastar, sostar te darás, gastar, sostar te darás, gastar, sostar te darás, Miro pastieri. Ježiš, ďakujem ti za tvoju lásku k nám. Ďakujem aj, že aj v tejto piesni môžeme spievať o tvojej láske, o tvojej milosti k nám, Pane Ježišu. A za to chceme ti vzdať chválu a vďaku, Pane Ježišu, že si tu s nami. Halleluja. Amen. Miro del, Richard. Miro del. Amaro del. Zabil. Ježiška má, anda sa hýlo, anda hýlo, metutka má, Miro del. Tutka má, Miro del, a čará tu barará. Amen. Tu,
Ježiška má, anda sa hýlo, anda hýlo, metutka má, mirodel, tutka má. Se nejdřív pomodlím. Jsem tak vyrostla, za to nemůžu. Jo, děkuji, Jadričko. Tak, Bože, já tě chválím a děkuji ti za tento čas, Pane, a děkuji ti, že sedí uprostřed nás, Pane, a prosím tě, abys nás občerstvil, Pane Ježíši, a prosím tě, aby si nám dal srdce živého Boha, Pane, a tak tě prosím, Pane, za tuto sbírku, Pane, abys požehnal tuto sbírku, Pane, a požehnal naše bratry a sestry, které to mají na srdci, Pane. A tak tě chválím a děkuji ti za každou korunku, Pane, kteří tyto lidi dají. A použij si to, Pane, na tvoji slavu, Pane. Amen. Vám přečtu z Božího slova. Je to z Matouše. 8. kapitola, nasycení 4000. Když s ním v těch dnech opět byl velký zástup a neměli co jíst, zavolali si učedníky a řekl jim, je mi líto zástupu, nebo již 3 dny jsou se mnou a nemají co jíst. Když je pošlu domů hladové, zemtlí na cestě, když někteří z nich jsou zdaleka. Jeho učedníci mu odpověděli, odkud by kdo mohl tady na poušti vzít chléb, aby všechny nasytil? Zeptal se jich. Kolik chlebu máte? Řekl 7. Nařídil tedy zástupům usednout na zem, vzal těch 7 chlebů, vzdal díky, lámal a dával svým učedníkům, aby je překládali. Oni je přeložili zástupu, měli i několik rybiček, vzdali za ně díky a nařídil, aby je také překládali a jedli. Nasytili se a sebrali zbylých nalámaných chlebů 7 košů. Těch lidí bylo asi 40 000, pak je propustil.
Hned na to vstoupil se svými učedníky na loď a připlul do končin dalmanunských. Do končin dalmanunských. Amen. Tak tady jenom řečeno jsem chtěla říct, že... Dašenko, já tě nechám. Pojď, Dašenko. Že máme důvěřovat Bohu a věřím, že nám dá to, co potřebujeme. Protože kolikrát si říkáme, že nemáme, nemůžeme pomoct ani druhým, ale můžeme vzdát dík Bohu a věřím, že nám Bůh dá to, co potřebujeme a důvěřovat mu se svým srdcem. A tak děkujem Bohu za to, co nám dává. Amen. Tak, Pane Ježišu, prosíme o Tvoj pokoj. Prosíme, Pane, aby si tak žehnal našej sestričke, Pane, zdravím, posilním ju, Pane Ježišu. Ďakujem Ti, Pane, že môžeme tu byť spoločne na tomto mieste a prosíme o to, Pane, aby ty si tu bol Pánom a to, čo chce kaziť diabol na tomto mieste, tak Ty to zastav, Pane Ježišu. Prosíme, Pane, aby si tak priniesol pokoj na toto miesto, Pane Ježišu. Chválime Tvoje sväté meno. Amen. Domov večný je moje cesty cieľ. Slavný spasiteľ, tam hore, kde je svätá zem, tam hore, kde je svätá zem, sa stretnem s mojím Pánom, viem, tam hore, kde je svätá zem, tam hore, kde je svätá zem, si rúcho biele oblečiem, tam hore, kde je svätá zem, aký šťastný že ma čaká Pán. Tam hore, kde je svätá zem, sláva Hosána zvučne zaspievam. Tam hore, kde je svätá zem, tam hore, kde je svätá zem, sa stretnem s mojím Pánom, viem. Tam hore, kde je svätá zem, tam hore, kde je svätá zem, biele oblečie, tam hore, kde je svätá zem. Domov večný je moje cesty cieľ, tam hore, kde je svätá zem. K cieľu vedie ma slavný spasiteľ, tam hore, kde je svätá zem. Tam hore, kde je svätá zem, sa stretnem s mojím Pánom. Že ma čaká Pán, tam hore, kde je svätá zem, sláva Hosána zvučne zaspievam, tam hore.
svatá zem, tam hore, kde je svatá zem, sa stretne s mojím pánom, viem, tam hore, kde je svatá zem, tam hore, kde je svatá zem, si rúcho biele oblečiem, tam hore, kde je svatá zem, tam hore, kde je svatá zem, sa stretne s mojím pánom, viem, tam hore, kde je svatá zem, tam hore, kde je svatá zem, si rúcho biele oblečiem, tam hore, kde je svatá zem, tam hore, kde je svatá zem, sa stretnem s mojím pánom, viem, tam hore, kde je svatá zem, tam hore, kde je svatá zem, si rúcho biele oblečiem, tam hore, kde je svatá zem, tam hore, kde je svatá zem, sa stretnem s mojím pánom, viem, tam hore, kde je svatá zem, tam hore, kde je svatá zem, si rúcho biele oblečiem, tam hore, kde je svatá zem, tam hore, kde je svatá zem, tam hore, kde je svatá zem. Amen. Amen. Nech tvoje naše srdce, Pane Ježišu, naozaj túži po Tebe. Nech naše srdce skutočne plný, Pane, Teba. Ďakujem Ti za Tvoju milosť a za Tvoju lásku k nám, Pane, že môže náš zrak byť uprený na Teba, Pane Ježišu. Chválime, Pane Ježišu, a vyvyšujeme Tvoje sväté meno v našich životoch a chceme vyznávať, že Ty si svätý, svätý. Chválime ťa, Ježiš. Amen.
prosím, aby si prišiel ty na toto miesto. Prídi Duchu Svätý na toto miesto. Pane Ježišu, prosím ťa, aby si zobral z tohto miesta každý nepokoj. Prosím ťa, aby si zobral každý chaos z tohto miesta, Pane Ježišu. My ťa chceme chváliť, Ježišu. Chceme vyznávať, Pane Ježišu, že ty si našim pánom, že ty si svätý Boh. Haleluja, Ježiš. Haleluja. Si svätý. Pane Ježišu, to najdôležitejšie, Pane Ježišu. Ďakujem ti, Pane, za tvoju obeť. Ďakujem, že ty si dal svoj život za nás. Bez lásky by to nešlo, Pane Ježišu. Ďakujem, že ty si nás prijal a že patríme tebe, Ježiš. A chceme zdvihnúť dneska svoje srdce až k tebe, Pane. A teraz všetko, čo ukradlo našu pozornosť a našu mysl na teba, náš zrak, prosím, odpusti nám, Pane. Prosím, aby si žehnal našej sestričke, ktoré prišlo zlé, Pane. A prosím, aby si ju posilnil, Pane. Ale chceme ťa chváliť, pretože sme prišli na toto miesto, Pane Ježišu. Aby sme vyvýšili tvoje sväté meno, Pane. Tak ťa prosím, prídi, Duchu Svätý, na toto miesto, Pane. My ťa chceme chváliť, Ježiš. Amen. Thank you.
svatý a ty jsi pán pánu a král králů, pane. A ať i my můžeme být svatí, tak jako ty jsi svatí, pane. A sami to nezvládneme, pane, my bojujeme, pane, hřešíme a pane, tak prosíme, prosíme, pane, očišťuj nás. Ať my můžeme být svatí, tak jako ty jsi svatý, pane Ježíši. Pane, přijď, přijď, pane Ježíši. Ať můžou poznat, že jsme tvoji, nejen podle lásky, ale i podle toho, že budeme svatí, pane. Že budeme svatí, že naše srdce budou čistá a svatá, protože ty jsi svatý. Amen. Piesni spievať a chváliť, že chceme byť ako si ty, Ježiš. Chceme byť ako si ty, Ježiš. A keď to hovoríš ty, Pane Ježišu, tak to je pravda. Tvoje slovo je pravda. Ty si pravda, Ježiš. Zober od nás to zmýšľanie. Nemôžeme byť svätí. Nemôžeme byť dokonalí. Zober to od nás, Pane. Tvoje slovo hovorí, že to je možné. Buďte svätí, lebo ja som svätý. Buďte čistí, lebo ja som čistý. Buďte spravodliví, lebo ja som spravodlivý. Majte pokoj jeden s druhým.
Dobrý den. I'm greeting you, my brothers and sisters, in the precious name of Jesus Christ. Zdravím vás, drazí bratři a sestry, ve jménu našeho Pána Ježíše Krista. Who is our Savior and our Lord. Který je náš spasitel a náš Pán. And it's a privilege for Chris and me to be with you today in Krnov Kor. A je pro mě a pro moji ženu Kristu výsada, že můžu být dnes u vás tady ve sboru. Together with the brothers and sisters from Opava Kor. Společně s bratry a sestrami z Opavy. United together to celebrate and sing to glorify our King. Aby jsme se společně sešli a zpívali a chválili jméno našeho krále. And we look forward to be here and we are happy to be here. A těšili jsme se na to, že tady budeme a jsme tady moc rádi. And it's a blessing to be in the house of the Lord and to celebrate and sing. Jak požehnané je být v Božím domě, slavit a chválit. We will start by reading from the Gospel according to Mark. Začneme se čtením z Markova evangelia. Chapter 1 verses 16 till 20. Je to první kapitola, verše 16 až 20. And Veronica will read it in Czech for you now. A Veronika to pro vás přečte česky. Když šel podél Galilejského moře, uviděl Šimona a jeho bratra Ondřeje, jak vrhají síť do moře. Byli totiž rybáři. Ježíš jim řekl, pojďte za mnou a učiním z vás rybáře lidí. I hned opustili sítě a šli za ním. O něco dále uviděl Jakuba Zebedeova a jeho bratra Jana. Ti byli na lodi a spravovali sítě. Hned je povolal a zanechali na lodi svého otce Zebedea s pomocníky a šli za ním. My friends, the key question for today to each of us is. Moji přátelé, dnešní důležitá otázka pro každého z nás zní. Do we really, really, really want to be a disciple of Jesus Christ? Opravdu, opravdu, opravdu chceme být učedníky Ježíše Krista? Because when we are talking about being a disciple of Jesus Christ, protože když mluvíme o tom být učedníkem Ježíše Krista, we are talking about a kind of next level. Mluvíme o takovém vyšším levelu, vyšším stupni. It's after we accepted Jesus Christ as our Savior. Je to stupeň potom, když přijmeme Pána Ježíše jako svého spasitele. Because that is just the beginning. Protože to je začátek. It's just the opening of your heart for Jesus. That's the beginning. Je to jen začátek, je to otevření našeho srdce Ježíši. But then the next step is that you acknowledge Jesus not only as your Savior, but also as your Lord and Master. Ale další krok je nejenom přijmout Ježíše jako spasitele, ale taky jako svého Pána. And acknowledging Jesus as your Lord and Master means something strong. A přijmout Ježíše jako Pána znamená něco silného. It's about the principle of completely submitting to him. Je to o tom, že se naprosto jemu vydáme. Following him wherever he leads you. A že ho budeme následovat, kamkoliv nás povede. Exactly doing what he is saying you should do. A že budeme dělat to, co přesně, co on nám říká, že máme dělat. Master, Lord, speak. And I will listen. Můj Pán mluví a já slyším. I'm waiting for your word. Čekám na tvé slovo. I'm waiting for your guidance. Čekám na tvé vedení. And Lord Master, I will be obedient to you. A můj Pane, já ti budu poslušný. Some Christians make the step to accept Jesus as their savior. Někteří křesťané udělají ten krok, že přijmou Ježíše jako svého spasitele. But they do not make the next step in accepting him as Lord and Master. Ale neudělají už ten další krok, že ho přijmou jako Pána. Because they find it difficult to give out of hand their life to Jesus. Protože jim přijde těžké předat ten svůj život Ježíši. They want to be on the throne of their own life. Oni pořád chtějí být na trůnech svých životů. Instead of putting Jesus on the throne of their life. Místo toho, aby pustili Ježíše na trůn svého života. Being a disciple of Jesus Christ means accepting Jesus on the throne of your life. A přijmout nebo mít Pána, být učedníkem Pána Ježíše
znamená přijmout Ježíše na trůn svého života. Willing to listen to his instructions and his orders. Chtít naslouchat jeho instrukcím a příkazům. And it's not only about praising the Lord. A není to jenom o chválení Pána. But also doing what he asks you to do. Ale taky o tom, že budeme dělat to, co po nás chce. And that's following Jesus on another level. A to už je následováním Ježíše ve vyšším levelu. It's more than just saying yes to God's salvation. Je to víc, než říct jenom ano na Boží spásu. It's saying yes to God's order and we have to be obedient. Je to říct ano na Boží příkazy a poslušnost. Jesus is saying himself. Ježíš řekl sám o sobě. Not everyone who says Lord, Lord will enter the kingdom of heaven. Ne každý, kdo mi říká pane, pane, vejde do Božího království. But only the one who does the will of my Father who is in heaven. Ale pouze ti, kteří činí vůli mého Otce, který je v nebesích. And that's the question to each of us if we want to step in discipleship of Jesus Christ. A to je otázka pro každého z nás, jestli chceme vstoupit do toho učednictví Ježíše Krista. It's about stepping in full 100%. Je to krok, na který musíme udělat na 100%. Jesus needs disciples to follow him in thinking, speaking and doing and in lifestyle. Ježíš potřebuje učedníky, kteří ho následují myšlením, mluvením, konáním a životním stylem. Do you do I want to be a disciple of Jesus Christ? Chceš ty, chci já být učedníkem Ježíše Krista? We read from the chapter one of the gospel according to Mark. Četli jsme z první kapitoly Markova evangelia. And we read how Jesus was calling his first disciples. A čteme tam o tom, jak Ježíš povolal své první učedníky. Simon, Andrew, James and John. Šimon, Ondřej, Jakub a Jan. They were fishermen. Byli to rybáři. They were just doing their work. Dělali prostě jen svou práci. And then is Jesus coming. A pak přichází Ježíš. Inviting them to follow him. A zve je, aby ho následovali. And the story tells all of them accepted the invitation and followed him. A ten příběh nám říká, že všichni čtyři ho přijali a následovali ho. And you could think, well, Jesus is just inviting some very special people to follow him. A možná si můžete říct, že Ježíš povolal výjimečné lidi, aby ho následovali. Je to jenom pro výjimečné lidi, není to pro vás a pro mě. But my message is, and we know, Jesus is calling common, simple people like me and like you. Ale my víme z těch příběhů, že Ježíš povolává obyčejné lidi, jako jste vy a jako jsem já. He needs you and me to be his disciples in his kingdom. On potřebuje mě, potřebuje vás, abychom byli jeho učedníky v Božím království. I'm impressed by those four, Simon, Andrew, James and John. Já jsem byl překvapili mě Ondřej, Šimon, Ondřej, Jakub a Jan. Nebo udívili mě. And not only that they decided to follow Jesus. A nejenom tím, že se rozhodli následovat Ježíše. But it's about something more that we read today. Ale je tam ještě zatím něco víc. They followed Jesus at once without any delay. Oni následovali Ježíše okamžitě bez žádné prodlevy. And I am impressed by that radical step to follow Jesus at once. Without any delay. A já jsem úplně udivený z toho radikálního kroku, který udělali, že ho následovali okamžitě bez jakékoliv prodlevy. And I was thinking of myself. A přemýšlel jsem o sobě. And perhaps you recognize it in your own life. A možná to rozpoznáte i ve svém vlastním životě. Jesus, I want to follow you. Ježíši, já tě chci následovat. But wait a minute. Ale počkej chvilku. Because first, protože napřed, and then we have all kind of arguments why we are still waiting in really following Jesus. A potom máme hodně dobrých argumentů, proč musíme ještě počkat, než začneme Ježíše opravdu následovat. And we are finding all kind of excuses to say not today, please wait a minute, Jesus. A máme spoustu výmluv a říkáme ne dneska, počkej ještě chvíli, Ježíši. And we try to bring it very nicely and it looks like very acceptable. Jesus, I first have to and then I'm ready.
A říkáme to hezky, tak pěkně a laskavě a říkáme Ježíši, jo, ale já napřed musím udělat ještě tohle. But the truth is we are only trying to postpone and to listen to the call of Jesus to follow him immediately. Ale pravda je, že jenom odkládáme tu poslušnost, aby jsme Ježíše následovali. I want to follow you, Jesus, but wait a minute. Já tě chci následovat, Ježíši, ale prosím, ještě chvilku počkej. And you say it again and again. Wait a říkáte minute, to znova a znova. Počkej, prosím, počkej, prosím, počkej, prosím. And before you know, your life has gone and you did not yet step in to follow Jesus. A váš život uplyne a vy jste stále ještě nevstoupili do toho učednictví Ježíše Krista. So today I'm challenging you and I'm challenging myself as well. A dneska bych chtěl vyzvat vás, ale vyzvat také sebe. To step in at once without any delay. Aby jsme vstoupili i hned bez nějaké prodlevy. To follow Jesus from now on at this very moment. Aby jsme Ježíše následovali teď od této chvíle. Not waiting an hour. Aby jsme nečekali už hodinu další. Not waiting till it is the 1st of March for what reason ever. A nečekejme už do 1. března, ať se bude dít cokoliv. Not waiting to April. Nebudeme čekat do dubna. Not waiting till after our week of holiday. Nečekejme, až budeme mít podovolené. Not waiting till after I have do my shopping. Nečekejme, až nakoupíme. Now I want to follow Jesus. Teď, právě teď chci následovat Ježíše Krista. At once, without any delay. I hned, bez jakékoliv prodlevy. Amen. Amen. Hallelujah. So Jesus is inviting those four to follow him. Takže Ježíš pozval tyto čtyři, aby ho následovali. And then he is saying to them, I will send you out to fish for people. A on jim řekl, já vás pošlu a budete rybáři lidí. Following Jesus is not just seeing what Jesus is doing. Následování Ježíše není jenom o tom, že se díváme na to, co Ježíš dělá. Jesus wants us to be actively involved and trained. A Ježíš chce, aby jsme byli aktivně zapojeni a vycvičeni. He wants us to be sent out in the world to share his message of grace and love. On chce, aby jsme byli vyslaní do světa, aby jsme sdíleli zprávu o jeho lásce. So an important part of following Jesus is willingness to be trained by Jesus. A tak důležitá součást učednictví Ježíše Krista je ochota nechat se učit. Like the first disciples, they were Jesus was teaching them, preparing them, training them, making them ready to be sent out in the world. Tak jako to dělal Ježíš s těmi učedníky, on je vyučoval, on je trénoval, on je připravoval na to, až budou posláni do světa. So if you want to follow Jesus, if I want to follow Jesus, it's that we want to be a lifelong disciple of Jesus Christ. A tak jestli chcete být, jestli já chci být učedník Ježíše Krista, je to celoživotní cesta učednictví. You can't start saying, well, I know it all. Nemůžete říct, já už vím všecko. I don't need any teaching more. Už nepotřebuju žádné vyučování. I know enough and I will follow Jesus. Už vím dost a budu následovat Ježíše. Every day again Jesus wants to teach us something new to learn and to go with. A každý den nás chce naučit Ježíš něco nového, co se máme naučit a co máme dělat. And it's not only about knowledge. A není to jenom o znalosti. It's about lifestyle and attitude. Je to o životním stylu a o vašem postoji. It's about thinking like Jesus. Je to o tom přemýšlet jako Ježíš. Speaking like Jesus. Mluvit jako Ježíš. Doing like Jesus. Konat jako Ježíš. It's about gaining his character in daily life. Je to o tom získat jeho charakter v každodenním životě. It's about the change of our heart. Je to o změnách našich srdcí. And that will be visible in the change of our thinking. Které bude viditelné i ve změnách našich myslí. And in the change of our words. Ve změně našich slov. In the change of our deeds. Ve změně našich skutků, našeho jednání. And in the change of our lifestyle. A ve změně našeho životního stylu. And every day again I need to learn something new from Jesus. A každý den se potřebuju naučit něco nového od Ježíše. Because at the end of every day. Protože na konci každého dne. I have to acknowledge. Si musím uvědomit. I was not completely like Jesus meant me to be. Nejsem úplně takový, jaký mě Ježíš zamýšlí mít. Oh, Jesus, help me to do it better the next day. Pane, pomož mi, prosím, udělat to lépe zítra.
It's a lifelong growing process of being more and more and more like Jesus. Je to celoživotní proces, kdy dorůstáme do toho, abychom byli více podobní Ježíši. It's like that song, to be like Jesus. Je to jako ta chvála být jako Ježíš. And when Jesus is at work in our life. A Ježíš pracuje v našich životech. He is also sending us out into the world to share the gospel of his love and his grace. A on nás vysílá do světa, abychom šířili jeho lásku a jeho milost. And you don't have to be a pastor to share the gospel of Jesus Christ with your friends and family. A nemusíte být pastor k tomu, abyste sdíleli evangelium se svými přáteli, se svou rodinou. Don't think I can't be a witness of Jesus Christ in this world. Nemyslete si, že nemůžete být svědky Ježíše Krista v tomto světě. Is Jesus your Lord and Savior? Je Ježíš váš pán a spasitel? Amen. Then you can be a witness of him as well. Tak potom můžete být taky jeho svědci. In the Netherlands there was a brother who found it very difficult to give his testimony. V Holandsku byl jeden bratr, pro kterého bylo těžké vydávat svědectví. But then at one day he gave his very short and simple testimony. Ale pak jednoho dne přišel a vydal své velice krátké a jednoduché svědectví. And I will never forget it. A nikdy na to nezapomenu. And he said, I don't know a lot. A on řekl, já toho nevím moc. But I know more than enough. Ale vím víc než dost. Jesus saved me by his blood. Že mě Ježíš zachránil svojí krví. I'm free, hallelujah. A jsem svobodný, hallelujah. That's the core of our testimony. To je jádro našeho svědectví. And all of us could share that with our friends and family and colleagues and neighbors and children, whoever. A všichni tady tohle můžeme sdílet se svými přáteli, rodinami, kolegy, sousedy, s kýmkoliv. I don't know a lot. Nevím moc. But I know more than enough. Ale jedno vím dostatečně. Jesus saved me by his blood. Ježíš mě zachránil svojí krví. Hallelujah. Hallelujah. I hope we are getting more and more enthusiastic about following Jesus. Doufám, že jsme víc a víc nadšení tím následovat Ježíše. And I hope you are start singing and dancing about following Jesus. A já doufám, že začnete tancovat a zpívat, že můžete následovat Ježíše. Like it is in Sister Act. I like it, the movie of Sister Act. Jak to je Sestra v akci, já mám rád ten film Sestra v akci. I want to follow him. Já ho chci následovat. I love him, I love him, I love him, I want to follow him. Miluju ho, miluju ho, miluju ho, chci ho následovat. Are you ready starting dancing? I want to follow him. Yes, hallelujah. Jste připraveni zpívat? Hallelujah, ho chci následovat. I love him, I follow him. Já ho miluju a budu ho následovat. So you are getting really excited and enthusiastic about following Jesus? Tak jsme opravdu nadšení následovat Ježíše? I love him, I follow him. Miluju ho a následuju ho. Well, be ready, I'm going to say something more. Já řeknu ještě něco dalšího. Because following Jesus is not, my friends, always the easy way of life. Protože následovat Ježíše, přátelé, není vždycky jednoduché v našich životech. It has some challenges and some strong consequences as well. Má to nějaké výzvy a má to taky silné důsledky. Think of those four, Simon, Andrew, James and John. Představme si ty čtyři, Šimona, Ondřeje, Jakuba a Jana. And yes, they follow Jesus, you know, at once without delay. A ano, už víme, že oni následovali Ježíše i hned a bez prodlení. But that meant they had to leave everything behind they were used to. Ale to znamená, že museli za sebou nechat všechno, na co byli zvyklí. They left their securities and they even left their close relatives to follow Jesus. Oni opustili své bezpečí a opustili dokonce své nejbližší příbuzné, aby následovali Ježíše. And that are steps in faith. A to jsou kroky víry. Without knowing anything about Jesus, they stepped in and wanted to follow Jesus. Bez toho, aniž by cokoliv věděli, do toho vkročili a začali Ježíše následovat. They left their job. Opustili svoji práci. They left their houses. Opustili své domy. They left their family and followed Jesus. Oni opustili své rodiny a domy a následovali Ježíše. And that was just the beginning. A to byl jen začátek. Are you still excited about following Jesus? Ještě pořád jste nadšení z toho následovat Ježíše? I am, yes. Já jo. I'm yes. Já jo.
But Jesus says more. Ježíš říká ještě víc. He tells us about suffering. On říká, mluví o utrpení. And he says in Luke 9, verse 23. A v Lukáši 9. kapitole 23. verši říká. Whoever wants to be my disciple. Kdo chce jít za mnou, kdo chce být mým učedníkem. Must deny themselves. Zapři sám sebe. Take up their cross. Nes každého dne svůj kříž. And follow me. A následuj mě. That's about following Jesus. To je o následování Ježíše. And it are all principles we do not really like, isn't it? A jsou to všechno principy, které se nám tak úplně nelíbí, že? We don't like to deny ourselves. Nemáme rádi zapřít sami sebe. We want kind of promote ourselves. My se chceme tak jakože vyzdvihnout. Emphasizing who we are. A zdůraznit, kdo jsme. Pointing to ourselves and to our important position we have. Ukázat na sebe a na důležitou pozici, kterou máme. Look at me, who am I? Podívejte se na mě, kdo já jsem. But Jesus asks us to deny ourselves and to point to him. Ale Ježíš nám říká, že máme zapřít sami sebe a ukazovat na něho. It's no longer about me, it's about Jesus. Už to není o mně, je to o Ježíši. Like the apostle Paul said it later, no longer I, but Jesus in me lives. A jako Ježíš, teda apoštol Pavel, pardon, řekl, nežiju už já, ale žije ve mně Kristus. So it's no longer about our self-realization. Už to není o naší vlastní realizaci. It's about self-denial. Je to o sebezapření. I want to be like Jesus. Chci být jako Ježíš. No longer I, but Jesus in me lives. Nežiju už já, ale žije ve mně Ježíš. And I was asking myself and I'm asking you today. A já jsem se ptal sám sebe a ptám se dneska i vás. How much of Jesus is already in your life? Jak moc Ježíše je ve vašich životech? And how much are we still presenting ourselves? A jak moc vyvyšujeme sami sebe? Jesus asked us to hand over to him. Ježíš nás žádá, abychom se mu vydali. And I heard someone saying Jesus is not just playing a role in our life. A já jsem slyšel jednou někoho říkat, Ježíš v našem životě nehraje jenom nějakou roli. He is the director of my life. On řídí naše životy. No longer I, but Jesus in me. Nežiju už já, ale žije ve mně Kristus. You have to deny yourself. Musíte zapřít sami sebe. Take up your cross. A vzít svůj kříž. We like to pick up the joy and the nice things of our lives, isn't it? My samozřejmě chceme nést ty hezké věci, že? Radost, veselí. We want to focus on things that brings us joy and that we gain something. A chceme se zaměřit věci, které nám přináší radost, díky kterým něco získáme. But being a disciple of Jesus Christ, it also count is also about counting the costs. Ale být učedníkem Ježíše Krista znamená také spočítat si náklady. The difficult consequences. Ty těžké důsledky. And sometimes this Bible verse is explained as yeah, we all have our troubles in life, isn't it? A samozřejmě i Bible to říká, že všichni máme nějaké potíže v životě, že? In the Netherlands we say each house has its own cross to bury. To bear. A my v Holandsku říkáme takovou věc, že každý dům má svůj kříž, který musí nést. And we all know if you are a believer or a non-believer, you have to bear some things in your life that are not easy, isn't it? A víme asi všichni, ať už jsme věřící nebo nejsme, že každý má v životě nějaké těžké věci, se kterými se musí popasovat. Can be about illness, about worries about your children, about work, whatever. Může to být starost o děti, o někoho nemocného, o práci. And that's our life in a broken world. To je náš život ve zlomeném světě. But that's something else than what Jesus is saying here. Ale je tam ještě něco víc, co tady Ježíš říká. And he is saying, take up your cross. On říká, vezmi svůj kříž. It's bearing the hard consequences of following Jesus. Je to o tom vzít ty těžké nebo nést ty těžké důsledky následování Ježíše. And then you start following Jesus. Když začneme následovat Ježíše. People will bully you. Lidi nás budou šikanovat. Will hurt you. Budou nás zraňovat.
People will ignore you. Budou nás ignorovat. In some countries in the world people will persecute you. A v několika zemích na světě jsou pronásledováni. In some parts of the world people will kill you. V některých částech světa vás za to můžou zabít. If you, when you say that you are following Jesus. Když řeknete, že jste následovník Ježíše. Taking up your cross is dealing with the consequences of following Jesus. Vzít svůj kříž znamená vypořádávat se s důsledky následování Ježíše. And that is you are going contrary in what the world wants. A jdeme vlastně úplně do protivky tomu, jaký je svět. You have to fight with your own ego. Musíme bojovat se svým vlastním egem. And you have to fight against the devil. A musíme bojovat proti ďáblovi. It's not easy, my friends. A to není, přátelé, jednoduché. Following Jesus, being his disciple. Následovat Ježíše, být jeho učedníkem. So Jesus is saying, deny yourself, take up your cross takže and follow me. Ježíš říká, zapři sám sebe, vezmi svůj kříž a následuj mě. We like to have a lot of followers on Facebook, for example. Když máme třeba na Facebooku hodně sledujících, tak se nám to líbí, že? We like that people follow us instead of we are following someone else. A máme určitě radši, když lidi následují nás, než aby my jsme někoho následovali. But being a disciple of Jesus Christ is saying again and again and again, I will follow him. Ale být učedníkem Ježíše znamená říkat znova, znova a znova, budu ho následovat. Wherever he leads. Kamkoliv mě povede. And I think we all know the way Jesus had to go himself. A myslím, že všichni víme, nebo známe tu cestu, po které musel jít Ježíš. And that was not an easy way. A nebyla to jednoduchá cesta. He went the path of suffering and dying. Šel cestou utrpení a umírání. He ended at the cross. A skončil na kříži. Well, he did not end at the cross, my friends. Ale he did not end at the cross. Přátelé, on na tom kříži neskončil. On tam neskončil. He's alive. On žije. We believe in the resurrection of Jesus Christ. My věříme ve vzkříšení Ježíše Krista. He rose from the dead and now he is reigning with power and majesty. A on byl vzkříšený a čeká ve slávě a v moci. And he is inviting us to come into that new life with him. A on nás zve, abychom přišli do toho nového života s ním. And after going the way of suffering and dying. A zatímco šel tou cestou utrpení a umírání. And then I'm talking about dying, your own ego has to die as well. A teď myslím i na to, že vlastně naše ego musí umírat a umřít. And then with Jesus you will rise and stand up. A potom s Ježíšem budeme vzkříšeni a povstaneme do nového života. But you have to go the way of suffering and dying to be resurrected by Jesus. Ale musíme jít tou cestou utrpení a umírání, aby jsme mohli být vzkříšeni s Ježíšem. And Jesus asks us to go this way of life when we want to be a disciple of him. A Ježíš nás dneska žádá, aby jsme šli tou cestou, kdy budeme učedníky Ježíše Krista. We are in Lent time. Sorry? Lent time. Jo, máme před Velikonocemi ten postní čas. And we are again and again thinking of the suffering and dying of Jesus. A přemýšlíme o utrpení a ukřižování Ježíše. And I was reminded of a song about take up your cross. A mě tak přichází na mysl jedna chvála o tom vezmi svůj kříž. And follow Jesus. A následuj Ježíše. And then in that song, that Salvation Army song, there is one final sentence that touched my heart when I heard it again. A v té je to píseň Armády spásy a je tam na konci jedna věta, která se vždycky velice dotkne mého srdce. Thinking of Jesus who died at the cross for you and for me. Myslíme teď na Ježíše, který zemřel za mě a za vás. And then there is that final sentence. A ta poslední věta v té písni. How could I bring a lesser sacrifice? Jak bych Jesus gave his all. Jak bych mohl přinést menší oběť, když Ježíš dal své všechno? That's not easy, my friends. Není to jednoduché, přátelé. How could I bring a lesser sacrifice while Jesus gave his all? Jak bych mohl přinést menší oběť, když Ježíš dal úplně všechno?
And that's about following Jesus. A to je o následování Ježíše. And that's where we have to learn a lot, isn't it? A to je to, co se musíme hodně učit, že? Don't say Jesus, I will follow you. Wait a minute, please. Neříkejme Ježíši, já tě budu následovat, ale počkej chvilku. Don't say, well, Jesus, I want to listen you for a while, but then I know it for myself. Neříkejme Ježíši, já tě budu chvilku naslouchat, ale pak si to zas udělám, jak já chci. No, deny yourself. Zapři sám sebe. Take up your cross. Vezmi svůj kříž. And follow him. A následuj ho. How could I bring a lesser sacrifice? Jak bych mohl přinést menší oběť? While Jesus gave his all. Když Ježíš dal své všechno. Could this be a moment of dedication? Mohlo by to být teď čas k výzvě? A moment where we listen to some music? Kdy budeme mít nějakou hudbu teď? A moment where we again will say, I will follow him. Může to být chvíle, kdy znovu řekneme, já ho budu následovat. How could I bring a lesser sacrifice while Jesus gave his all? Jak bych mohl dát menší oběť, když Ježíš dal své všechno? That we have moments of prayer and dedication. Tak modleme se. And in the Salvation Army we have a place for prayer. A v armádě spásy máme místo k modlitbám. We call it the mercy seat. Nazýváme to lavice milosti. There's no power in that table. V tom stole není žádná moc. But how strong it could be to step out where you are, to come forward, to kneel. Ale jak silné to může být postavit se, přijít dopředu a pokleknout. As a public signal, I want to follow him. Jako takové veřejné svědectví, já ho budu následovat. How could I bring a lesser sacrifice while Jesus gave his all? Jak můžu přinést menší oběť, když Ježíš dal své všechno? So let's pray. Pojďme se modlit. And don't hesitate to come forward and to kneel. Nestyďte se, neváhejte přijít dopředu. Víte, keď dostávame takúto príležitosť od Pána ísť k lavici milosti, tak si musíte uvedomiť, že Boh chce zmeniť vaše životy a čaká iba na váš súhlas, na nič iné. Ten, kto chce, tak môže dnes zažiť zázrak, môže vidieť zmenu vo svojom živote. Rozhodni sa dnes, že chceš, aby celý tvoj život patril iba jemu. A keď sa rozhodneš ty, tak Boh spraví to najlepšie, čo sa dá. A keď spraví Boh to najlepšie, čo sa dá, bratia a sestry, tak to je naozaj to najlepšie. Každou
svou myšlenkou i skutkem toť bůjcím být jako Ježíš, jako on já chci být. Vede mne jeho duch, neminucí být jako Ježíš, jako on já chci být. Každou svou myšlenkou i skutkem toť můj cíl být jako Ježíš, jako on já chci být. Vede mne jeho duch, neminucí být jako Ježíš, jako on já chci být. Každou svou myšlenkou i skutkem toť můj cíl být jako Ježíš, jako on já chci být. Vede mne jeho duch, neminucí
každou svou myšlenkou. I skutkem toť bytí. Být jako Ježíš, jako on, já chci být. Vede mne jeho duch. Nemine cíl. Hallelujah.
daj povstať učeníkom na tomto mieste. Pomôž ľuďom spraviť dobré rozhodnutie. Áno, Ty si dal všetko, Ježiš. A my veľakrát chceme dať iba časť svojho života, ale Ty si dal všetko. Pomôž nám, prosím, Ježišu. Pomôž nám v tom, aby sme ťa naozaj mohli nasledovať, Otče. Nie tak, ako chceme my, ale poslušne sa nechať viesť. Nie s Tebou. Prosím, Duchu Svätý, pomôž dnes spraviť dobré rozhodnutie. Dnes až do konca chceme slúžiť Tebe. Už sa nechceme vyhovárať. Nechceme sa tváriť, že to my máme najťažšie. Dnes je deň spasenia. Prosím, Ježiš, pomôž. Pomôž, prosím, Duchu Svätý. Pomôž našim slabostiam. Pomôž tomu ľudskému. Odstráň hriech z našich životov. Každú pochybnosť. Neistotu zober dnes. Boh. Haleluja, ťa milujem. Haleluja. Haleluja. Nedovol diablovi ukradnúť to, čo som ti dal. Haleluja. Nedovol diablovi, aby ti ukradol tvoju rodinu. Nedovol diablovi, aby ti ukradol tvoje manželstvo. Nedovol diablovi,
aby ti ukradol tvoje deti. Ja som tvoj Boh. Ja som za teba zomrel. Ja som vykúpil tvoj život. Patríš mne. Haleluja. Hajave. Amen. Vyznávajme. Jahve, Rafa, amen. Ešte verím, že ešte chvíľočku vydržíme, keď zatvoríme dvere, aby sme mali ešte trošku čas. Viete, možno to veľakrát neuvedomujeme, ale nie každý kresťan skutočne miluje Pána. Nie každý kresťan skutočne vydal svoj život naplno Bohu. Ale viem, že Richard je môj brat. Viem, že tak ako minulý týždeň som hovoril o Honzíkovi, ktorý tu bol, že viem, že je môj brat, ktorý vydal svoj život Bohu. Takisto hovorím aj o Richardovi, že je môj brat, ktorý vydal celý svoj život Bohu. Viete, možno sa nám to niekedy zdá byť vzdialené, keď si predstavíme. A možno premýšľaš na svojom mieste, ja by som chcel tiež. Keď chceš, tak Boh ti pomôže. Keď máš výhovorky, tak do konca svojho života budeš mať iba výhovorky. Keď dnes hovoríš, že nemôžeš, pretože do konca života budeš hovoriť, nemohol som, pretože. Učeníkov, ktorých povolal Pán Ježiš Kristus, oni nepovedali, prečo nemôžu. Tak ako hovorí Richard, oni nehovorili o tom, že proste sa to nedá, je to ťažké. Rozhodni sa, prosím ťa. To je moja túžba. Aby sme sa my všetci rozhodli naplno pre Pána Ježiša Krista. Viete, čo je pre mňa je veľmi ťažké, keď vidím, ako ľudia žijú dlhé roky v cirkvi, ale ako kresťania, a dlhé roky si nechávajú tie svoje nedostatky, tie tvoje slabosti. Viete, ja tomu rozumiem tak, že my sme neporozumeli tomu, čo to je ísť k Pánovi. Ísť k Pánovi nie je len to, že my prídeme do cirkvi a proste budeme tu s bratmi, so sestrami a budeme sa cítiť dobre, budeme sa mať dobre. To je iba jeden krok. Boh chce, aby sme išli ďalej. Boh chce, aby sme išli ďalej. Aby sme skutočne zanechali všetko. Aby sme zanechali všetky záľuby tohto sveta. Vieš, a keď je niekto v tvojej blízkosti, ktorý ťa možno negatívne ovplyvňuje, povedz, ja pôjdem aj tak.
Já půjdem aj tak. Mně jedno, že oni nejdu, já chcem jíst. Nečakaj na nikoho, správ to rozhodnutie, prosím ťa sám a dnes. Viete, ja častokrát hovorím, že viete, ako mesiac a všetky tie veci na nebi, čo vidíme. Dnes to je veľmi priaznivé, pretože máme vo vedení v armáde spásy úžasného Božieho muža. Richarda. Máme tam úžasného Božieho muža Františka. To sú mužovia Boží, ktorí hľadajú vôľu Božiu. A ja vás prosím, nezaspite ten čas, keď Boh niečo robí. Boh niečo robí. Zapoj sa, prosím, do toho diela, ktoré robí Boh. Nemusí byť ďalšia šanca. Slovo Božie hovorí, dnes je deň spasenia. Dnes. Pomodlíme sa na záver. Poprosíme nášho národného veliteľa, aby nám dal požehnanie. A prosím vás, nenechajte to tak, že odídete a vôjdete do tých istých starých životov. Nedovolte to, prosím vás. Nedovolte to. Bojujte za to. Richard. Gracious Heavenly Father. Milostivý nebeský Otče. We are coming to you in the precious name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Přicházíme k tobě ve jménu našeho Pána Ježíše Krista a Spasitele. We thank you that Jesus gave his life for us. Děkujeme ti za to, že Ježíš dal svůj život za nás. And today we want to say again, Jesus, we want to live for you. A dnes říkáme, Ježíši, my chceme žít pro tebe. We want to dedicate ourselves to you, Lord. Chceme ti zasvětit své životy, Pane. We want to say, Jesus, you should be more and more and more alive in our lives. A chceme říct, Ježíši, buď více a více živý v našich životech. We want to be your disciples, Jesus. Chceme být tvými učedníky, Ježíši. We do not only want to listen, but we will obey. Nechceme jen naslouchat, ale i poslouchat, být poslušní. And we will go that difficult way in life. A půjdeme těžkou cestou života. Denying ourselves, zapírání sebe samých, taking up our cross, budeme brát svůj kříž and following you, a budeme následovat tebe. Because when you gave it all, protože když ty jsi dal své všechno, how could we bring a lesser sacrifice than give ourselves in all to you? Jak bychom mohli přinést menší oběť, než že dáme celé sami sebe tobě? Lord, I pray for Krnov and Opava Corps. Pane, já tě prosím za Opavský a Krnovský sbor. I pray for all people visiting the core. Já tě prosím za všechny lidi, kteří navštěvují ty sbory. I ask you that you will bless them. Prosím tě, aby si jim požehnal. But that you also will encourage them to step out and follow you indeed. Ale aby se nebáli, aby jsi jim dal odvahu vykročit a následovat tě i ve skutcích. So I ask for the working of your Holy Spirit going on and going on and going on in Krnov and Opava. Prosím, aby tvůj Duch svatý pracoval a pracoval v Krnově i v Opavě. I thank you, Lord, for my brother and sister Albin and Adrika. A děkuji ti, Bože, za mého bratra a sestru Albina a Adriku. I thank you for sister Veronica. Děkuji ti za sestru Veroniku. And I thank you, Lord, how you use them in your kingdom in Opava and Krnov Corps. A já ti děkuji za to, jak je používáš v Božím království ve sboru v Krnově a v Opavě. And I ask special protection and guidance for them in their life. A já tě prosím o mimořádné vedení a ochranu v jejich životech. Please, Lord, take care of them. Prosím, Bože, aby ses o ně staral. And we thank also about Albin and Adrika's family, about the children. A děkuji ti taky za děti Albína a Adriky, za jejich rodinu. We ask also your protection and blessing for them. A prosíme tě taky za požehnání a ochranu pro ně.
And when we are almost going home to our daily life. A když se budeme vracet do svých každodenních životů. We ask you, Lord, go with us. Prosíme tě, Pane, aby jsi byl s námi. And help us to make another step in following you. A prosíme tě, aby jsi nám pomohl udělat další krok k tomu tě následovat. Today, now, at this moment. Dnes, teď, v tuto chvíli. A tak se modlím, aby milost Ježíše Krista, láska našeho Otce a moc a jednota Ducha Svatého byla s každým z nás. Modlím se, aby nás Pán ochraňoval, aby byl s námi, aby nám požehnal. A každý, kdo věří, řekne Amen. Bůh vám všem žehnej. Jo, and the children prepared something for us. A vy dvě tady jako poletuchy. Ne, tak to řekni. Takže my máme pro vás scénku o Danielovi. Král s Danielem prochází královstvím a rádci si všimli, jak jsou si blízcí. Přemýšlí nad tím, jak by mohli Danielovi ublížit. Je večer a všichni ulehnou ke spánku. Hned ráno se rádci rozhodnou jít ke králi a ukázat mu smlouvu. Daniel prochází městem a uvidí, co král učinil. I přes zákaz se rozhodne, že se půjde modlit k Bohu. Téhle situace rádci využijí a půjdou Daniela vzít do lví jámy. Je
Jelikož Daniel má Boha, sestoupí k němu anděl a ten zavře lvům ústa. Celý večer král chodí tam a zpátky a přemýšlí, co se děje s Danielem. Králi. Ráno jde k jámě a volá na Daniela. Chopte se jich. A král zařve, chopte se jich. Takže ďakujeme deťom, ďakujeme všetkým a ešte nekončíme bohoslužbu, ešte máme spoločný obed alebo večeru. Dievčatá nám navarili zelňačku pre všetkých. Poprosíme potlesk pre dievčatá, ktoré pripravovali zelňačku. A skúste, prosím, minimálne spraviť také rozhodnutie, že neutečiete hneď domov, ale že zostanete s nami na zelňačku, aby sme sa mohli aspoň trošku porozprávať, aspoň trochu budovať spolu nejaký vzťah. Dobre? Aspoň to skúsme spraviť tak, aby to bolo taký prvý krok viery z našej strany. Buďte požehnaní a vidíme sa počas celého týždňa, takže tešíme sa.